já tě tu moc vítám. Děkuji, že jsi přijela. A děkuji, že jsi přijala pozvání na konferenci. I když jsi říkala, že nemáš co říct, tak si myslím, že určitě máš co říct. A nejdřív ze všeho bych se tě chtěla zeptat, jestli bys nám mohla říct vlastně jakoby něco o sobě, a odkud pocházíš, jakože takovej ten background životní. A pak bych se zeptala asi na Agnes. Dobře. No tak můj životní background, abych nezačínala úplně v mateřské školce, tak, tak byl podle mě takový ten klasický, že jsem byla dobrý student, vystudovala jsem nějakou střední školu, pak vysokou školu, pak při vysoké škole jsem si našla takzvanou tu dobrou práci za hezký peníze a i mi to šlo, dělala jsem asi 9 let ve výzkumu trhu. No a pak mě to nějak přestalo dávat smysl a už to prostě ani jako skoro fyzicky nešlo tam chodit. A tenkrát už jsem psala blog, který teda teď už myslím, že ho píšu nějakým 7. rokem, podle mě začínám 8., který se jmenuje Krkavčí matka, což je teda úplně jako hloupý název, už bych si to asi nevybrala. Myslím, že je chytlavý. Jo, tak já, asi si to lidi zapamatuju, no, ale mě to tenkrát přišlo vtipný, jako ten kontrapunkt toho, že vlastně ke svým dětem jsem se chovala, myslím, docela hezky, mě by to možná i odsouhlasili, a že si dám takovýhle název. No a pod tím blogem jsem začala psát knížky. První jsem vydala knížku, na kterou už tak jako nejsem vlastně pyšná. Před 10 lety jsem napsala knížku Jak přežít těhotenství. To byla vlastně úplně první. Ty si všimla nějaký nakladatelství a vydalo mi ji. No a pak jsem začala psát různé pohádky a pak i knížky pro rodiče a tak. No a teď si myslím, že už je to tak 3. možná 4. rok, kdy mě to psaní knížek živí. A živím tím i svoje děti a je to jako pro mě takový příjemný způsob bytí. No. Takže jsem ráda, že jsem se vlastně dostala z toho, že v té mateřské školce jsem chtěla být spisovatelka. A tenkrát mi říkali, že to nejde, že musím udělat něco pořádného a psát si můžu po nocích. Tak já jsem se dostala k tomu, že vlastně píšu jenom po nocích a přes den nedělám nic. No. Udělám si, co chci. Tak. Baterek je jako taky hodně důležitý, si myslím, jo, aby si byla schopná psát po noci. Jo, já jsem jako dobytá. Teď už teda, jak už děti mám velký, tak už píšu i přes den. No, vlastně tomu nejmladšímu je 5 teďkon, takže to už jsou taková banda opičáků, co prostě občas mě jenom potřebuju, abych jim, já nevím, něco uvařila nebo je pomazlila, ale jinak jsou samostatní. A jak jste zvládli období covidu? Děti chodili do školky, do školy? Nebo, No my jsme ho zvládli tak, že pro nás se toho vlastně moc nezměnilo, kromě toho, že si musíme nandavat ty náhubky na hlavu. A oni jsou děti domškoláci, takže my jsme jeli vlastně ve stejném režimu. Máme 2 další domškolácké rodiny, se kterými si točíme děti. A tam jsme usoudili, že vzhledem k tomu, že se vidíme častějc než s naší biologickou rodinou, tak asi jako přerušit kontakt by nedávalo smysl, takže jsme normálně fungovali i během covidu a my i hodně cestujeme, takže my jsme pak teda odletěli na Zanzibar a odletěli jsme asi 3 dny předtím, než pak vyhlásili to cestovní embargo tam. A byli jsme tam asi měsíc a vlastně jako nějakou část toho roku jsme i procestovali po zemích, kde ty opatření nebyly tak přísné jak u nás. Takže vlastně úplně v pohodě. A jenom teda jako domškolákům, tak nám chyběly různý takový ty, já nevím, výstavy a jít do divadla, do kina a tak. No, ale jinak se toho pro nás moc nezměnilo. To je dobře, co jsem myslela. A zeptám se, co tě vedlo k napsání Agnes a jak by si srovnala tady tuhle knížku třeba s těma předchozíma? No, jako taky, já začnu tím, že se budu chválit, ale mě to napadlo jako první, že vlastně tím, jak je to 13. knížka už, tak já sama za sebe cítím, jak se jako vypisu, že už prostě tu ruku mám takovou svižnější a že si myslím, že tohle jsem měla vždycky takový jako dar toho, že mám nějaký pocit v sobě, který možná ani není jako úplně můj, ale že ho spíš stahuji z nějakého kolektivního vědomí, nebo jak to nazvat. A já ho umím překlopit ve slova tak, aby tomu lidi rozuměli a aby tomu rozuměli třeba i děti.
A vlastně ve všech těch mých pohádkových knížkách je to přítomný a tady v tým si myslím, že je to cítit nejvíc, že tam jsou dvě takové linky. Jedna ta linka je příběhová dětská, takže to dítě, když jakoby není připravený navíc, tak klidně může poslouchat jenom ten příběh jako pohádku a pak je tam nějaká nadstavba, ze který si každý může vzít tolik, kolik chce, že to není takový jako přemoudřelý, nebo jak to říct, že bych tam nalejvala na každý stránce do těch hlaviček nějaký velký moudra, ale je to tak jako kolik kdo chce, tolik si vezme. A myslím si, že je to pak příjemný v tom, že to rodiče rádi čou i s dětma, že je to takový jako společný okamžik, protože si každý z toho bere, co potřebuje zrovna v tu chvíli. No a co mě k tomu vedlo? No, tak já jsem měla pro mě totiž jako román, jakožto ta krásná literatura, beletrie, tak je taková vrcholná meta toho psaní, jo, protože napsat nějakou odbornou knížku, tak vyžaduje znalosti, ale vlastně nemusíš umět psát. Zatímco pro mě ten literární útvar toho románu je něco takového jako krásného ve smyslu, jako třeba socha, že se na to rád kouká, že si hraje s těma slovama, že já třeba když píšu, tak cítím úplně fyzickou potřebu tam dát nějaký slovo a dokud na to slovo nepřijdu, tak prostě tu větu nepustím a když tam to slovo dám, tak mám takovou radost, že tam je. No a neměla jsem furt nápad, jsem si říkám, tak jako kde to ten Kundera vyseděl. No a pořád jsem jako čekala, že to přijde odněkad, že mě to trefí zhora. No a po několika letech sezení jsem zjistila, že to zvenku nepřijde a že to budu muset vymyslet. A vzala jsem si to nosní téma, který mi vlastně přišlo důležitý, co jsem chtěla dětem předávat. Co jsem vždycky dávala do těch pohádek, jako aby tam byla taková kostra nějakých nosných myšlenek, která se sestávala z hodnot, které já těm dětem chci dát. Jaký jsou to hodnoty? Byly to jako různý. Jedna knížka se jmenuje O naivním prasátku a tam jsou hodně takové ty hodnoty jako o toleranci k vnějšímu světu bez nějakého souzení. Třeba v knížce Bylo nebylo doopravdy, tak tam je to o nějakém osobním seberozvoji, jako já nevím, jak si stát třeba za tím, když já jsem nějaký a to okolí je jiný a tak. A pak jsem napsala knížku Ptáče jménem Ptáče, a tam si hodně hraju s myšlenkama, které mám teda hrozně ráda, a jich i plný blog, kdy šťourám do takových těch zavedených status quo a ptám se, jestli jako jsou pro člověka dobrý a jestli mu dobře slouží. No, takže to jsou tyhle tři pohádky. No a v té Agnes ta nejnosnější hlavní myšlenka je, že vlastně stojí to na nějaký mý víře v to, že se každý člověk narodí dobrý a krásný a že v sobě má prostě něco zářivého, nádherného, co když nezaplácá nějakýma blbostma zvenku, tak jak jako roste, tak ti může zazářit a hlavně jakoby ta skládačka toho světa lidí je kompletní. Kdyby to každý udělal, tak to všechno krásně zapadne a že nás ten jako Bůh nebo láska nebo informace nebo nevím, jak tomu říkáte u vás doma, tak že nás jako stvořila dobře tady ta síla a že tím, že my se to snažíme jako různě měnit a kroutit se a přizpůsobovat se, takže víc škodíme, než pácháme dobro. No a tady ta linka se vlastně táhne celým tím románem a je to zasazený teda do příběhu 11letý holčičky, která vyrůstá v takovým domorodým kmeni v džungli. A ten kmen je zvláštní tím, že každý v tom kmeni má nějaký dar, takový jako magický, je tam vlastně, my bychom řekli magický, pro mě je to normální. No a ten dar musí objevit do svých 12 let, aby se nestal stínem a ten stín je vlastně paralela takového toho života bez smyslu a naplnění, takže se tam občas jako v té vesnici se tam ploužejí takový vyhaslý existence. No a tady ta Agnes, tak i když je jako skvělá holka, tak pořád nemůže přijít na to, co ten její dar je. Takže se vydává na zakázanou horu, kde musí projít nějakýma zkouškama a tak je, já nevím, jestli řeknu spoiler, ale tak je to pohádka, tak asi by to diváci odhadli, že to jako dobře dopadne, že ten svůj dar najde a že je to vlastně něco, co ona měla od narození, měla to na očích, všem to bylo na očích a ona si toho jenom nevšimla, že to přišlo normální. Což si myslím, že je docela jako běžnej stav toho, jak se to děje i
v obyčejném životě, jako lidským, že to, co máme a to, co nám přijde jednoduchý a snadný, tak vlastně to nevnímáme jako ten svůj dar a přitom okolí to vidí. No. Což tak je asi, no. A zeptám se, pro jak starých dětí si myslíš, že Agnes je? No já sama ji doporučuji od 8 let, protože vy jste ji doma četli, že? Z toho důvodu, jako jakým způsobem je to napsaný a jak je tam to tajemství, který vlastně vyjde nakonec najevo, jak je do toho schovaný, tak je podle mě lepší, aby to ty děti četly sami. A je to i kvůli nějaké jako vyspělosti toho, jak třeba člověk je schopný mluvit o svých emocích, vnímat jako i jinou linku, než jenom tu příběhovou a tak. No nicméně, teď už vlastně je to půl roku, co je ta knížka na světě. Už se prodalo nějakých 11 000 výtisků, takže už mám jako docela hodně referencí od lidí, co tu knížku četli. A čtou ji teda rodiny i s mnohem mladšíma dětma. Vlastně často se z toho stává takový večerní rodinný čtení, že se třeba máma s tátou hádají, kdo bude číst, a pak to čtou všichni dohromady. A tím, že mají často víc dětí, tak mi říkali, že z těch dětí, co jsou schopní jako celou tu knížku přečíst, že ona je docela dlouhá, vlastně teď byla načtená i audioknížka, která má 11,5 hodiny, takže pro ty menší děti je to možná složitý doposlouchat, tak to vnímají třeba už i pětiletý děti, takový ty vycvičený čtenáři, co třeba hodně četli s rodičema, tak už jí zvládnou. No a co se týče jako té horní hranice, tak to vlastně není. No. Už mi psala i nějaká 80-letá paní, co má 100-letou maminku a tý to četli a moc jí to líbilo. No, takže jako nejstarší čtenářka je zatím 100 leta. Takže on bývá na všech těch hrách jako od 6 No, od tak já to mám. No, já jsem to tam jenom takhle jako napsala, že je to od 8 do 100 a je to tak, a je to opravdu tak. Zeptám se, jestli si myslíš, že vlastně ty témata, ty úkoly, které Agnes plnila cestou, a což ve finále jsou seberozvojové témata i pro dospělí, tak jestli děti klidně okolo toho prostě věku, toho předškoláku, první, druhá třída, tak jestli jsou schopní ty, vlastně ty úkoly chápat, nebo jim rozumět, nebo jestli jim třeba rozumějí líp než my často. No, nejsem si jistá, jestli rozumět ve smyslu jako mysli. Nicméně, myslím, že ty děti jako mají mnohem vyvinutější i jiný způsoby porozumění, než ty racionální, které třeba u nás dospělých často dominuje. A minimálně jsou schopní na ty otázky odpovědět. Což mi přijde boží v tom, že ty děti často jako říkají, víš, jako něco, co bychom my nevymysleli. A jsou to třeba i takový zdánlivý jako hlouposti, nebo legrácky, nebo tak. Ale ono, když si člověk jako nad tím sedne a vlastně si to přeloží, že znáš svoje dítě, co to znamená, tak si myslím, že jako, nebo já si to myslím jako obecně, že ty děti vědí mnohem víc než my, protože ty hlavy ještě nemají tak zavřený. Zanesený. No. Teďka nevím, jestli budu mít dobrý dotaz, ale když bych se tě třeba zeptala na to, jestli některý v uvozovkách cvičení, který teoreticky byl popsaný i v té knížce, tak jestli některý z nich jsou pro tebe třeba zajímavější a důležitější a třeba by se doporučila těm rodičům jako dělat, ať už knížka, ne knížka, ale jakoby něco, co vlastně tobě se osvědčilo, nebo co ti přijde, co ti dává smysl, jako co se týká jakoby práce s dětma doma. Tak jako je to zajímavý, ale já třeba se svýma dětma, ono to tak možná vypadá, jo, ale já s nima takhle jako seberozvojově úplně nepracuju. Já vlastně strašně moc těžím z toho, že my spolu trávíme hodně času. A já jsem taková jako mluvící maminka, jo, že moc neumím dělat, že nejsem nějaký Montessori geek, který by dokázal to prostě vystřihovat, nebo já nevím něco. Takže já hodně mluvím a myslím si, že ty děti jako hodně nasosávají z toho, takže přímo, že já bych s nima dělala nějaký cvičení, to ne, ale vlastně čím jsou starší, tím víc vidím, že jako nějaký ten otisk hodnot, který já mám, tak vlastně se do nich promítá
A třeba u té nejstarší holčičky, který je teda 9, tak ale ona je jako mentálně prostě jako náctiletá, jo, takže ona už mi dělá, jako bych řekla, dlouhý roky kouče. A že jako mnohdy má tak neuvěřitelný nadhled, že já prostě čumím. A co se týče těch jednotlivých jako cvičení nebo těch úrovní hory vlastně, kterýma Agnes prochází, tak já jsem je tam poskládala, já jsem si vlastně prošla každou z nich a poskládala jsem je tam, oni šli teda tak i chronologicky v čase u mě, nicméně takhle zpětně vidím, že mi to ten život jako dávkoval postupně, že zvyšoval tu náročnost. Takže myslím si, že třeba děti ne všechny ty zkoušky zaujmou. Třeba je tam zkouška o nelpění, která je zaujme tím příběhem. Tam je to vlastně nějaký jako požírač, kterýmu vlastně ta Agnes musí dávat věci ze sebe a vzdávat se jich. A tam si myslím, že děti baví víc ten příběh. Ale že k tomu nelpění člověk může dojít až s věkem. Že to jako u toho dítěte takřka není možné, nebo je to hrozně, hrozně těžký. Musel by třeba projít nějakou velkou ztrátou, aby tady to zvládli zpracovat. A pak si myslím, že tam jsou zkoušky, které pro ty děti jsou úplně samozřejmé. Jako třeba, když je tam u těch pidi mužíků, který dělají nesmyslnou práci, tak třeba v tomhle stavu jakoby ty děti, dokud třeba nepřijdou do školy, kde třeba se najednou změní to, že do té doby si mohli tvořit svůj čas a prostor a najednou jim někdo říká a vlastně plní jim ten jejich čas něčím, co oni by třeba si sami nevybrali, tak do té doby jako oni strašně dobře vědějí, jak s tímhletím naložit a nějakou nesmyslnou prací se netrápí. No, to jako není jejich téma. No. Takže jako tak, ale myslím si, že je to různý a vlastně i z těch reakcí, co mi chodí od lidí, tak jako každý si tam najde nějaký svoje téma, třeba jako u ženských našeho věku, tak je to ta sebeláska. To je jako úplně největší téma z celého toho. Je to vlastně jakoby zdánlivě ta nejjednodušší úroveň hory, kde ta Agnes si má jenom sednout na zadek a nechat se opečovávat. A my to prostě neumíme jako 30-40 letý ženský a perem se s tím. No. Proč si myslíš, že to tak je? No, myslím si, že je to nějakým, že je to vlastně jako nějaká generační věc, že třeba ty naše maminky to v tomhle měly ještě těžší a nikdo je to nenaučil, že oni jsou ty důležitý, že oni museli jako mnohem víc dřít. Jo? A my už jsme taková ta generace, která je v takovým prapodivným váku, že třeba i máme ty milující muže, máme ty prostředky, ať už jako finanční, časový, jakýkoliv jiný, kdybychom se opečovávat mohli, a my si to nechceme dovolit. To je jako jediný, že jako neumíme si dát to povolení a pořád to táhneme někam a ani nevíme kam a jestli tam budeme šťastný. Cože vlastně táhneme? No. Jo. No, takže tak. Ale mění se to, nebo jako minimálně já v té bublině, ve které se pohybuju, tak mám ženský, který jako, když už to třeba nedělají na denní bázi, což je hrozně těžký, protože pro mě ta sebeláska je věc, kterou vlastně musím začínat každý den znova, když se probudím, tak znova do toho vědomě jít, že to není jako něco, co takhle jednou dostaneš a už to máš navždycky, ale prostě musíš se proto jako každý ráno rozhodnout, že to budeš dělat. No, ale tak jako minimálně ty ženský už jako vědějí, že je to třeba důležitý téma a dokud nebudou dosycený oni, tak nemůžou prostě sytit to okolí. No, ono je to strašně jako energeticky pak málo náročný, protože když máš jako dosycenej ten svůj vlastní zdroj, tak nikdy stačí, aby si jenom takhle seděla a kolem tebe je ta aura té pohody, no, nebo ve kterých se můžou koupat všichni lidi kolem tebe, včetně dětí. A najednou vidí, že ty děti není potřeba jako tak urputně vychovávat, protože oni se jako vychovávají vlastně sami tím oblakem té lásky, no, kterou kolem sebe máš. A ještě mi řekni, jestli si myslíš, že třeba zrovna to téma sebelásky, tak jestli pro ty holky v tom věku teďka těch našich dětí, jestli to bude takhle jako, jestli to předáváme svým způsobem vlastně nevědomě tím, že sami sobě tu sebelásku nedáváme, nebo spousta z nás ne, a nebo jestli... Nebo si myslíš, že už ty děti vyrůstají v trošičku jiný době, kdy
asi jak který děti, to já nedokážu jako říct tady za celou českou populaci. Když si to vezmu u svý dcery, tak ona jakoby sice věkem je možná ještě v tom dětském věku, kdy ta malá žena o sobě nepochybuje o té vlastní kráse, ale já u ní vidím, že je to tak jako silně zakořeněný, to mít se ráda, že to není jenom o tom, že si vezme hezký šaty a nakroucela by se před zrcadlem, ale že tam má, že si nenechá třeba ublížit. Jo, že když se děje kolem něco špatného, tak ona ví, že nejdřív potřebuje pohladit sebe vevnitř a pak až se jako silná postavit a že prostě někdy potřeba si zalézt do ulity, dokáže pracovat s emocema, dokáže popisovat, co se v ní děje. A to jsou prostě pro mě všechny nějaké prvky sebelásky, které jsou jako dlouhodobější. Mm-hmm. A jasně, čeká nás puberta, ještě jako bude spousta změn a podobně, ale jako myslím si, že já už jsem jako nachystaná, že ji dokážu jako v budoucnosti být tou oporou na tom, aby tím jako prošla a zůstala na ní co nejmenší špatný stopy. A proč jste se rozhodli pro domškoláctví? No, tak pro nás to byla vlastně jedna jako z těch možností, protože já jsem nějak přičichla, nebo takhle, když byly děti úplně malinkatý, tak já jsem si myslela, že jim dám tu nejlepší školu a že tímto jako budu mít odkrouhnutý to, že budou dobře vzdělaný. No jenže oni pak jak rostly, tak vlastně ty hodnoty, které třeba v těch běžných školách, my ještě bydlíme na sídlišti, kde prostě jsou takový ty klasický sídlištní základky, tak to vůbec jako nekorespondovalo s tím, jak my jsme žili. A já si myslím, že teď už třeba ta Grétka, která půjde do 4. třídy, takže už by to zvládla, že už by ustála jako i takovouhle běžnou výuku a nějak by se tím pofackovala. Ale když byli v tom zranitelným malým věku, tak já vlastně jsem to nedokázala je tam dát. Takže jsem jim nabídla, že teda existuje ještě jiná možnost, což mi přijde fajn, že jako spousta dětí třeba ten možnost toho výběru nemá. A asi rok jsme si o tom povídali, protože děti tenkrát chodili do nějaké školky takového waldorfského typu. No a pak najednou začali jako říkat, že už tam chodit nechtějí, že už se toho nasytili a že stačí. No a mně se narodil vlastně Jiníček, ten nejmladší, a já jsem byla stejně doma s ním. Jsem říkala, no tak jako nemusíte tam vlastně chodit, to není žádná povinnost zákonná, tak to můžeme zkusit. No a vlastně to byl Grétky poslední předškolní rok, kde jsme začali víc cestovat, byli jsme doma. Zjistili jsme, že se nesežerem, což je jako docela podstatná součást toho. A to si myslím, že zjistili spousta lidí i teďka během toho roku, teda jakoby tam, kde to No, nebo zjistili taky nebo opak. Ono je to jako hrozně těžký to soudit. No, ale my jsme zjistili, že jako jsme schopní fungovat tak, aniž by nás to stálo nějaký velký energetický výdaje. A pak jsme teda nastoupili do školy jako domškoláci. A založili jsme tady tu skupinku, kterou máme do teďka. No a Marián, který teď vlastně po první třídě, tak když se měl rozhodovat, jako kam půjde do školy, tak on to jako ani nebral jako možnost, tu školu vlastně. No. Takže tam jako chápu, že prostě se mu to tímhle nalajnovala, že ta Grétka se nějak rozhodla. On byl toho součástí té domškolácké střídavky, ale já nevím. No, jako už se čím dál méně se tím trápím, že vlastně tím, jak žijeme, tak stejně těm dětem jakoby uzavíráme nějaké možnosti a nějaký jiný otevíráme. Takže snad mi to jednou neomlátí o hlavu. Jestli jo, tak já mu zaplatím psychoterapeuta. To si nemyslím, že by se nějak... Jo, tak zatím to tak nevypadá. No. Ty jsi mluvila o tom, že ty dřívější knížky, které jsi psala... Takže na některý z nich už nejsi pyšná. No. A proč? Já jsem se strašně změnila. Jakoby ty první knížky, to je prostě 10 let. To je ohromný skok v životě člověka. Oni na to byly dělaný nějaký výzkumy, že jako ty, když máš sama říct, kým jsi byla před 10 lety a jak moc se změnila, tak ty řekneš, to jsem se hrozně změnila. Zatímco, když to máš aproximovat do budoucnosti, jaká budeš za 10 let, tak říkám, no tak přibližně stejná. Ale ten skok bude, jako vlastně to říkají všichni lidi v každém věku, jo, takže ten další skok bude taky veliký a nikdo neví, kam nás to zanese, což se mi jako líbí, že v tom je nějaká emergence vlastně. Mm-hmm.
A já jsem, tak jednak se mi narodili děti a já jsem byla takový jako jak čertík z krabičky, že všude mě bylo prostě plno, byla jsem taková hodně držkatá, což teda mám i doteďka, mám takový jako, jak to říct, jako černý, jízlivý způsob humoru, který tam jako občas někde probleskne, ale vlastně už je mi to tak všechno jedno, no. Vlastně možná na těch věcech nelpím tolik jako dřív a fakt ty děti mi ohoblovaly veškerý hrany. A teda, co nezvládly děti, tak vlastně udělala ta velká zkouška, kterou jsem prošla před 5 lety, kdy mi zemřel muž, když jsem vlastně čekala našeho třetího chlapečka. A tam už to jako, myslím si, že ještě nějaký ego mám, ale že je to takový jako pandula, který tam občas vyskočí, zahraje si na to, že je důležité. Já řeknu, no tak dobrý. mám tě ráda, teď zase zalez, teď zase já, no. Nebo jak to říct. Takže to byla asi taková poslední kapka a vlastně od té doby tak mám pocit, že víc a víc jako měknu. Už nemám potřebu proti něčemu bojovat nebo někoho o něčem přesvědčovat. Nemám velký ambice, že budu měnit svět a tak. A jakoby do toho psaní se to vlastně promítá. Takže já, když si čtu svoje starší texty, tak jako vidím, že jsem to byla já. A jsem ráda, že jsem si tím prošla, že je to jako nějaká součást toho, kdo jsem. Ale teď, kdybych to měla napsat, tak už to napíšu jinak. Nebo vůbec možná, no. Napadla mě otázka u toho, když si říká, že jste si prošli vlastně jak celá rodina jako takovouhle zkouškou. A měla by si nějaký, já nechci říkat tipy, jo, ale jakoby něco, co vám vlastně ve finále jakoby hodně pomohlo, když teda pominu jako čas a... Jo, ten čas je jako hodně důležitý a já vím, že je to hrozně omílaný, takový to jako, že čas všechno vyléčí. A rozhodně, kdybys mi to řekla jako třeba v prvním roce, tak asi za to jako nebudu ráda, jo, ale nebo nějak mě to neukonejší. Ale takhle zpětně vnímám, že ten čas je fakt velký léčitel a že my i tou dobou, ve které žijeme, která má vlastně instantní řešení, tak říká na cokoliv, že my jsme taková jako doba zkratek, že prostě, že tě něco bolí, tak si vezmeš prášek a tím se to vyřeší, jo, a vlastně takovejhlech jakoby oddalovačů té bolesti máme strašně moc a ta smrt je v tomhle taková poctivá, že ti to nedovolí, tam to nejde, jako pokud bys si nevzala nějak jako velkou dávku do hypnou každý den. A musíš se tam jako probolet každý ten jeden den a ono to fakt jako bolí čím dál mí. No ale co se týče jako těch praktických věcí ze začátku, a to si myslím, že se nemusí týkat nutně jenom ztráty někoho blízkého, ale jako jakýkoliv těžký velký události, tak mě pomohlo možná nejvíc to, že já mám jako takovou dobrou vlastnost, že jsem takový průtokáč, že jakoby, když se něco děje, tak já tomu nekladu odpor. A to jsem vlastně dělala i s tou smrtí, takže jsem vlastně v každém tom okamžiku na sebe byla hodná a nechávala jsem dít to, co se zrovna dělo, nehledě na to, co bylo jakoby správný. Jo. Takže jsem jako fakt třeba krátce po smrti svého muže jsem jako prožívala euforické záchvaty, ať už smíchu nebo jako lásky k celému světu. A pak jsem měla období, nebo období třeba, jako u mě to byly třeba kratší propady, jedno, dvoudenní, ale když jsem fakt myslela, že si vybrečím v oči a už to třeba bylo jako několik let po smrti toho muže. A nemyslím si, že něco je dobře nebo špatně, ale byla v tom taková jako laskavost toho, že vlastně všechno se děje správně a jak má a že se to děje pro mě dobro. Což je nějaká taková víra, která mi pomáhá ve spoustě věcí, jako když se dějou nějaké jako drobné malé věci, které tě prostě naštvou, tak já jsem si říkala, no, tak v tom přece musí být nějaký dobrý záměr, jako proč by mi někdo tam nahoře měl škodit. A vlastně věřím v to, že je to správně, tak jak to je. No, a že některé věci prostě hlavou nevymyslíš a že je lepší to nechat být. Jak myslíš, že se tady ta informace vlastně dá předat těm dětem? Kromě toho, že s nima člověk mluví, ale... Já nevím, jestli bych to předávala dětem. Já si myslím, že oni tohle nějak často jako mají. Že ten vzdor totiž, nebo taková ta bojovnost proti něčemu, tak vzniká v reakci
na okolí, nebo to, že my jim jako něco způsobujeme. A třeba, když teda jako mám, já teda o té výchově nerada mluvím, protože většinou já nemám nějaké jako metody výchovné. Mm-hmm. Tak já třeba si v tom vztahu s dětma, já tomu ani vlastně neříkám výchova, protože já jako cíl té mý výchovy v uvozovkách je, abychom spolu měli hezký vztah. A já vím, že to zní hrozně sobecky, v tom smyslu, že jako mám z nich vychovat dobrýho člověka třeba, nebo je něco naučit, nebo to by měli umět a tak. Tak pro mě si myslím, že jako fakt ten sobecký záměr ve smyslu, jakože až jim bude 20 a půjdou okolo mýho domečku a řeknou si, je, co když je máma doma, zkusím zazvonit a zastavit se na kafe. Tak když to jako budou mít sobě, tak já budu třeba za sebe spokojená. Jo? A možná to zní jako malichernost, ale pro mě to přijde jako nějaká taková dobrý základ toho člověka, kde já vlastně to jejich dobrý jádro nějak jako nepokazím, aby oni vůči němu museli nějak jako vzdorovat, vymezovat se a pošlo je do toho světa a oni už to prostě zvládnou pak sami na sebe nabalit. No a dávám si pozor jako na to, že já vlastně nechci, i když s nima třeba někdy nesouhlasím, nebo samozřejmě něco po nich někdy chci, jako by, já nevím, vyklidili myčku a jim se zrovna nechce, tak aby oni neměli pocit, že jdu proti ním. Že často je jako ta výchova, buď to je ta autoritativní, kdy se tam přestrkává jeden s druhým, anebo že to dítě třeba vláčí tím rodičem a tak. Tak já chci, jako, abychom měli rovnej vztah, kde jsme partneři, můžeme si jako víceméně říct cokoliv. A jasně, tak já mám třeba o pár zkušeností navíc, tak jim občas něco poradím, oni si něco vezmou, něco ne. Ale aby neměli pocit, že jako jsem proti ním, že vlastně já jsem vždycky na jejich straně, ať je to jakkoliv zlý, nebo... No, takže tak, no. No, a ještě v tom jednání, tak vlastně já vždycky jako přemýšlím o tom, jestli to stejný, co třeba říkáš těm dětem, jestli já bych řekla svý kamarádce, jestli bych se k ní jako takhle zachovala. A to je, jako, když si to vezmeš a fakt si zkuste, každý, kdo máte děti, tak si zkuste jako projít celý jeden den a každou tu větu, kterou tomu dítěti řeknete, tak zvažte na těch váhách, jestli tohle byste řekli svýmu blízkému člověku, dospělýmu, kterýho máte rádi. A někdy je to jako fakt hrozně vlastně, co těm dětem děláme. No, tak neříkám, jako, že mi to někdy neujede a že nevyjedu, ale myslím, že jako většinu času, že s nima mluvím, tak jako by byli normální lidi a oni se tak chovají. No. Mm-hmm. Tak mám jenom tři vzorky, což jako ze statistického hlediska není moc, ale tak na těch třech to funguje. Myslím, že to jsou docela fajn lidi, se kterými je jako hezký bejt. Jak jsme mluvili o té instantnosti, tak jestli nějakým způsobem vlastně můžu pomoct těm dětem, vlastně jakoby nebejt tím otrokem toho, toho, že na všechny moje potřeby musím mít tu reakci i hned. Hele, tak mě se jako docela snadno rozdávají rady, protože já třeba nechodím jako do práce od do, kde je to nějaký způsob života, kde já mám čas. Já mám vlastně každý můj den je jako víkendový den, kdy jasně tak občas tam sunu nějakou práci, ale můžu si to řídit sama a my nepospícháme. Takže my ani když jedeme na tu dovolenou, tak nemusíme si tam odfajfkovat všechny ty místa, co tam jsou a rychle všechno stihnout, ale můžeme si dovolit tam jenom bejt a třeba celý den nic nedělat, že máme jako čas na takový ty důležitější věci vlastně pro mě. A ono, když tady to se proline do celého života, kdy ty fakt zjistíš, že, nebo ty děti to vidějí každý den, že vlastně ty seš tvůrce toho svého života, že nemusíš ty věci, co se takzvaně musí, a to není o tom, že bychom jako nic nedělali, nebo tak, ale že ty seš ten tvůrce toho celého prostoru, celého dne, tak tohle je podle mě jako důležitý v tom vztahu, kde oni se musí učit, že na některé věci se jako musí čekat a může čekat, protože ten čas je. No a pak je to i takový ten životní styl, kdy jako někam jdeme, nemáme cíl, chodíme pomalu. Jo, že já nevím, třeba jedeme na dovolenou, jsme byli v Harachově, kde, nevím, jestli tam někdy byla, a tam jako spousta atrakcí, prostě, co ty děti jako můžou.
A teď tam ty rodiny se prostě honějí od jedné atrakce k druhý, do toho to tam zajídají klobásama s mrzlinama. A v lese je prázdno. Jo. A oni jsou tak jako zvyklí, že občas je to jako otravuje, že se jde někam, ale že jako nejsou navyklí na tady ty potěšeníčka. No. Mm-hmm. Takže tak, ale nevím, jako, možná bych se nad tím musela asi víc zamyslet, že teď spíš tak jako dávám první dobrý, co mě napadá. Ale... No to je většinou to nejlepší, že může dát. A dnes bude mít druhý díl. No. A chceš prozradit něco z toho druhého dílu? Nebo tak jako ne? Klidně můžu, to asi není tajemství, vzhledem k tomu, že si to nakládám sama. No, druhý díl se bude, já jsem ho teda nechtěla psát, jo. Protože jsem ten první díl považovala jako za uzavřený útvar, do kterých už není potřeba šťourat. Ale pak jsem teda dostala nápad a vzniklo to na základě jako žádosti nějakých čtenářů, hlavně těch malejch, že by chtěli ještě. A dostala jsem nápad, že vlastně ten první díl byl hodně o rozvoji jedince, jak jako si vybudovat to svoje krásné pevné jádro, opečovávat ho. No a ještě do toho vstoupil ten koronavirus, kde spousta lidí, když mi jako psali i dospělí lidi, jako co teď, prostě najednou tady změněná doba, všichni kolem mě se zbláznili a už nevím, jak jako tu svoji pochodeň nést dál. Tak dvojka se bude jmenovat Agnes a ostrov stínu. A bude to o tom, jak si udržet to vnitřní světlo, když ten svět kolem začne černat. A tohle je jako věc, kde i když seš třeba jako seberozvojově, jak to říct, jako hodně vysoko, daleko, nebo nevím, jak to říct, jako pevná a spokojená, tak je někdy těžký, protože máš pocit, že jsi třeba sám s tou svojí pochodní, jo, nebo že ty síly zvenku jsou tak mocný a veliký, že tě prostě rozmáčknou, i když máš pocit, že svítíš krásně a pevně. A no, tak o tom bude ten druhý díl. A zase tam bude jako nějaká pouť, kde prostě Agnes půjde se svým nejlepším kamarádem kolem ostrova a jak to bude pro ty náctiletý, tak tam bude nějaká love story, no. Jo. To říká Gretka, vždycky říká, zase romantik. Jo, já myslím, že jo, že ono to dělá jenom tak jako. Což mě přivádí k otázce, čtou tvoje děti tvoje knížky? Jako čteme, vlastně každou máme přečtenou, ale je pravda, že teda až Agnes je chytla natolik, že by ji chtěli jako víckrát číst. Takže tu jsme vlastně přečetli a pak máme audioknížku, tak Gretka už ji poslouchala, myslím asi třikrát už ji má poslechnutou. Takže ta je jako, že jsem se vlastně poprvé trefila věkem těch dětí do toho, co píšu, že jinak byly třeba moc malý nebo moc velký už na to a tak, tak teď se to tak nějak jako hezky protlo. A ty starší dva poslouchají a ten nejmladší pětiletej, ten jako radši hraje šachy a počítá si tam derivace někde. Prostě jinak zaměřený, no. Tak tomu je to jedno a furt sleduje, kolik jsem toho prodala. Ten je víc přes ty čísla. To je zajímavý říct o pětiletém dítěti. No, ne, tak on je jako celkově takový zvláštní tvor, no. Jsem zvědavá, co z něj vyroste. A pak jsi říkala ještě, že jsi vydala i několik knížek pro rodiče. Mm-hmm. O čem byly? Já jsem napsala nějaký e-booky, které byly, jako třeba jeden z nich byl o takovém rodičovském minimalismu, jako je mnohdy lepší toho dělat míň než víc. A pak jsem napsala třeba o dětském spánku, kde tam jako sdílím nějaký tipy, co mi fungovaly vlastně na to, abych... Já si jako myslím, že právo každého rodiče je se vyspat, jo? Že to mi nikdo nerozmluví. Já vím, že je teď jako hrozně moderní kontaktní rodičovství a to, že to dítě jako, že je v pořádku, že vstává každou půl hodinu, ale já si to prostě nemyslím. Tak to byla jedna z těch knížek. Pak jsem napsala o cestování s dětma, že my jsme jezdili tak hodně jako low-costově a po Cikánsku a vlastně jsem je sebou tahala jako od malých prdělů, tak k tomu jsem napsala knížku. A to byly teda všechno elektronický.
No a pak ta knížka, která se prodává doteďka, ta vyšla v roce 2017 a jmenuje se Moje milá smrti, kde se tam jakoby nějak, ani bych neřekla, že vypořádávám, ale spíš ty věci, kterými ta smrt přinesla, tak je tam nějak jako sepisuju a vlastně se tam snažím změnit pohled naší společnosti na smrt a vyvrátit to, že jsme ji navlíkli do toho černého kabátu a řekli, že je špatná, ať počká, že dokud si tady žijem, tak žijem, ale mně vlastně přijde, že jako žít s tím vědomím té smrti a přijmout to, že dokáže ten život obohatit nebo žít ho jako mnohem naplněnějc, no, tak to se tam snažím nějak tak jako předat. Mě zaujala ta poslední věta. Znamená to, že si každý den připomínáš tu svoji smrtelnost? No já jako jo, no já v tomhle to mám jako v úvozovkách výhodu, že já ta dávka, kterou jsem dostala, tak byla tak strašně velká, že mám pocit, že je doživotní, že já už to jako od sebe neodpářu. A je fakt, že teď už to není tak, že bych se jako každý ráno budila třeba s tím, že jsem vdova, nebo že tam ten manžel není, že vlastně ten Honza už pro mě není ta fyzická osoba, ale zůstal mi ten pocit té sounáležitosti se smrtí a vlastně to strašně moc pomáhá jako v běžných denních situacích, kdy vím, že bych dřív třeba vybouchla nebo byla naštvaná, nebo mi to zkazilo náladu a teď už se to neděje, že jako fakt přemýšlím, kdy jsem naposled byla vytočená z něčeho, nebo bych cítila nějaký pocit nespravedlnosti a že mi to tam naskakuje jako taková protiváha, kdykoliv prostě se mi začne ten můj svět bořit, tak tady čeká ta smrt a řekne jo, pak myslíš, že je to tak zlý a tak jako si různě ze mě dělá srandu a tak, no, takže se mi často jako daří i smát třeba v těch situacích, protože mi to vlastně přijde legrační, no, jak ten život si s náma cvrnká a je to jako zajímavý, no a někde zatím tak je tam ta víra, že vlastně tak, jak se to děje a to, co nám do toho života chodí, tak že je v pořádku a naopak, že je to jako žádoucí, že jsme si to třeba i vybrali dokonce jako duše, který sem přišli, tak jsme si vybrali nějaký takovejhle způsob té zkušenosti, kterou jsme chtěli zažít, což neznamená, že ji musíme jako projít a splnit a odškrtnout a mít hotovo, ale máme to jako možnost a je to nějaká příležitost, co nás může posílit, poposunout dál jako k tomu, co my jako ty duše jsme chtěli, kam jsme se chtěli dostat. To je hezký. Taková myšlenka, kterou bychom skoro mohli skončit. No já nevím, jestli ze sebe ještě něco chytřejšího dostanu. To, co by mohlo zajímat třeba vyčerpanou paní učitelku, která má u sebe těch 25 dětí a... No hele, zrovna nad vyčerpanýma paníma učitelkama jsem včera přemýšlela. a já si myslím, že každá vyčerpaná učitelka by si měla dát třeba na rok, na dva volno. Že jako to učitelský povolání, že já sama jako trochu vlastně dělám učitelku jednou za týden a teď jsem třeba po těch třech letech nebo čtyřech, že nechci v takhle velkém objemu mít každý pondělí doma 8 dětí a že si potřebuji odpočinout, protože už těm dětem ze sebe nedávám tolik, kolik by si zasloužili a kolik já bych chtěla a vymýšlíme nějaký jiný model. A myslím si, že je to úplně normální, že spíš je divný nechávat někoho učit 10 let v kuse, protože je takřka nemožný, aby ten člověk nevyhořel a že by mělo být v pořádku si říct tak teď jako budu třeba rok tady prodávat v květinářství, nebo jako cokoliv jinýho a zkusit z toho školství vystoupit a sezbírat se, znovu si poskládat ty hodnoty a pak jít třeba do toho znova s novou energií. No. Takže tak, a že to jako není ostuda, jo? Že my se často snažíme to jeho prostě táhnout, dokud to jde. A že si myslím, že obecně jako bychom měli být k sobě citlivější, laskavější, prostě poslouchat. To naše tělo s náma furt mluví. Kterýkoliv okamžik, když teď tady sedíš a jenom si řekneš, co chceš moje tělo, tak ono začne ti říkat, já potřebuji tohle a tohle. A ta duše dělá to stejný. Jenom prostě jak fičíme, tak na to není čas. No. Tam na nějaký triky tvoje?
Mám plný kapsy, no. Jak naslouchat tomu tělu a té duši? OK, musím se zastavit, ale a spousta lidí se zastavit vlastně neumí. Spousta maminek se zastavit jako pořádně neumí, protože prostě jedou od nevidím do nevidím. Často i v noci, jak se říkala o spánku. No tak úplně jako čistě prakticky, podle mě není ostuda si říct o pomoc. To je ten stejný efekt toho, já to mám vlastně doteďka, i když mám kolem sebe lidi, kteří třeba si ty děti rádi vezmou a tak, tak pořád tam mám takový, si říká, no ale já bych to přece zvládla. No jasně, že bych to zvládla, jasně, kdyby jako to šlo. Ale říct si tam, no jako proč ne, proč prostě, tak někdo teď je tady na dvě hoďky, si vezme moje děti a já tady nemusím šůrovat jak blba, prostě si můžu sednout, vzít si knížku a jako vyloženě si to dá do diáře třeba, že tam budu mít každý týden třeba aspoň dvě hodiny pro sebe. A ono si to jako, když se z toho stane ten návyk, tak pak už to snadnic naskakuje i třeba v těch běžných denních situacích, kdy ty můžeš říct, tak já si to kafe dopiju. Jo, tam není důvod, proč bys to teď nezvládl sám, nebo proč by to nemohl počkat a já to chci dopít. A že je to vlastně o té sebelásce, o které jsme mluvili na začátku, že jako být v tomhle na sebe hodná, protože stačí fakt jako malinkatý střípečky, který si takhle pozbíráš přes den a ono se ti to začne vracet v tom, že nebudeš večer padat únavou a jenom zaklapneš ty dveře od toho dětského pokojíčku a konečně jako začíná den a pak už jsi stejně tak unavená, že jdeš spát, ale že vlastně si držíš ten konstantní level té energie po celý den. A v tom teda, ty jsi dělala ty praktické věci, já jsem si myslela, že nic nemám, ale teď mě teda napadl cukr a bezcukrová dieta. Že já jsem byla třeba hroznej cukrovej závislá, tak měla jsem to podobně i s kofeinem, já jsem chtěla říct s alkoholem, jako jsem nebyla závislá, ale měla jsem třeba jako ten zvyk jako každý den ukončit malou skleničkou vína, kde jako dorovnáš ty hladinky. A když jsem tady nad tím začala přemýšlet, jako který ty věci takhle vlastně jsou silnější než já, že jako ráno vstaneš a první co se zalepenýma očima jdeš vařit kafe, tak to přece není normální, že jo. A začala jsem k tomu být pozornější a už je to teda jako teď nevím, třeba 3 roky možná, kdy jsem se zbavila té závislosti na cukru a to byl teda asi jeden z největších jako posunů, který mi vyčistil tu cestu k tomu tělu, že ono ti furt říká, co chce, ale to má spousta lidí, že no to moje tělo mi říká, co chce, že si tady mám dát přesně zákusek. Ale ono je právě jako často přehlušený nějakýma věcma a ten cukr byl takový startovač na to, že to tělo začalo být citlivější k těm jiným věcem a fakt si jako říká třeba na úrovni jídla, co chce, nechce. A pak tady to vlastně se přenáší do toho, že najednou máš víc energie, ta energie je konstantní, takže máš víc času třeba cvičit, hejbat se, nebo že ti to tělo začne říkat, teď jsem takový vyblemclý, tak prostě pojď se mnou něco dělat, pojď mě vyvenčit a začne s tebou mluvit. A tady to je hrozně jakoby příjemný jet na té vlně, že ti to nenechá spadnout do takového, do takové té letargie, kdy to tělo mlčí. No, to je takový nějaký ten příběh, já nevím, jestli Jarda Dušek to někde nevyprávěl, že šli za nějakým jako jogínem a říkali, o vůdče náš, co máme dělat? A on jim řekl, tak teď měsíc nebudete jíst sůl. A oni pak přišli další měsíc, že jo, tak jim vyřadil cukr. A když přišli, já nevím, kolikátý měsíc a už jako nejedli skoro nic, on říkal, teď můžete jíst, co chcete. A to mi přijde jako geniální, jo, že to není o nějakém asketismu, ale vlastně o tom jenom, aby si tam ty komunikační kanály s tím tělem vyčistila. No. A přes to jídlo to jde podle mě jako jednoduše a že můžeš mít i třeba náročnou práci a tak, že chápu, že ne každý jako může opustit zaměstnání a jít se toulat po lesích, ale že jo, je to nějaká jako praktická cesta, kterou s tím můžeš začít zítra. No. To můžu potvrdit. Prima, super, tak jo. Tak jo, tak to nebyla to velká myšlenka. Ne, myslím, že byla taky zajímavá. Myslím, že tam byla spousta zajímavých myšlenek během toho rozhovoru. Takže každopádně tomu moc děkuji, že jsi si udělala čas.